Město Hlinsko, ředitelka mateřské školy Hlinsko budovatelů a ředitel mateřské školy Hlinsko Rubešova vyhlašují zápis do mateřských škol na školní rok 2024-2025. Zápis se uskuteční v mateřské škole budovatelů a mateřské škole Rubešova ve čtvrtek 2. května v době od 9 do 16 hodin. Zápisy se povinně týkají dětí, které do 31. srpna 2024 dosáhnou 5 let věku a dosud žádnou mateřskou školu nenavštěvují. Formulář žádosti o přijetí je k vyzvednutí ve všech hlineckých mateřských školách nebo ke stažení na jejich webových stránkách. U zápisu rodiče předloží vyplněnou žádost o přijetí dítěte k docházce do mateřské školy, jejíž nedílnou součástí je i vyjádření dětského lékaře, rodný list dítěte, dále svůj doklad o trvalém bydlišti. Další informace k zápisům najdete na webových stránkách mateřských škol nebo je sdělí jejich ředitelství.